je v podstatě minulost. Dneska v Rudicích se nic takového nepočítá. Jdeme na to pod Brnovice. A máte jí? Tady máš nějaký fans? Nemrdej to tam, Vojta. Jsme trošku ujili. Takže one more time. Je všechno v pořádku, Kotorovice na dráze. Na základně možná poslední LPT trošku díl, ale to bude v pohodě.